Čau lidi, moje jméno je Gab a vítám tohoto videa. Dneska si zahrajeme na serveru Pixel a zahrajeme si nějakou velkou hru, která jich tam je asi 13, možná, nevím, nepočítá jsem to. Ale jdem si zahrát. Podíváme, kolik je tam lidí, tady je 6, tady je 8. A to je tohle. Tady jdem do 8. Moc se vám tohle video bude líbit? Ahoj. Jestli znáte příšerky z Arrow, tak to je ten tím jedním okem. Nevím, jak se jmenuje. Jste to zapomněla. Čau kamo. Ne. Tak, a je to nějaký VIP. Kouknem se? Takhle ne. Takhle ne. VIP. Tak jo, začíná nám první. Hra? Už nevím, co je. 10 sekund je do sekunda. Jo, tady jde o to, abyste projeli celý cíl, start. Prostě abyste to projeli. Jdeme rychle. Cože? Co? Což? Jo, já jsem někdo mi nabore. To je nádhera. Pravdu. No což? Pojď, kdyby s lidma. Lidma to bude rychlejší. Ježiš, ne, to zmůže. Nestihnu zabočit. Říká. Pane bože. Tak to bylo rychlý. Pojď dole. Chtěla, že se jedná o to, že se to bude pod váma někdy propalovat. A že to bude pomalu mizet. A je tak. Vidíte to pod náma mizet. A budeme se otočit. Jinak IP máte v popisku videa. Já jsem šlanda. Jsem druhá, jo? Juhu! Tady v téhle hře jedná o to zabít všechny Batmany. Já mi ráda říkám, že jsou to spíš já nevzpomenu. Že jsou to holuby. Že víte jak holuby? Jsou zmatení jak holuby. Tady je jak nakakáno. Jestli znáte Harryho Pottera, tak s nějakým z tom dílu bylo, že tam je tady klíč. Tak tohle jsou moje klíče. Odemkni mi. Odemkni mi, bráčka. Zabila jsem tě. Zabila jsem. Tak ne. Je mi to líto, ale už nebylo to, co bývalo. A jsem druhá. Je luxusní. Na to, že jsem měla jenom 4. Červená. Může být i zelený. To je moje brata. Nikam nepůjdeš. No, mi asi nepomůžete. Třeba. Když plaveš k bílýmu. Tvůj nový Timothy je tedy. Padni tam, kruciš. Ty ze mě děláš. To si ze mě děláte. Pravdu srandu. Chod. No, konečně. Už nespadlo kuře?
Už to chápu. Šiš, vedle. To si ze mě děláš prdel. Ne, potom. No a potom. Ne! Ne! Tady ty můžete povázáte pod bloky. A zase to začne. A nesmím vás, aby tam ty koule, co za chvíli možná uvidí. Si mě pustěj. Vidíte? Pardon. A nás to ještě 7. No. Batman. Jsem myslela, že jsem tě zabila, Batman. Tak jo. Hoši, nedozměte hoši. Jsi vedle, dobře. Když jste mi odpověděli. Ještě nás je 5. Doufám, že to vyhraju. Jenom 4. Jsme jenom 2. Nádhera. A nevadí. Ten druhá. Tak, tady mám první zvířátka. A zlatý zvířátka. Tak jo. Prase! Na 12. Nevím, koliká to je. A moje prase. Jsem si ho ulovila, taky si ho s ním. A kráva! On mi pomůže nejvíc. Další kravička, zelená, to je moje brambora. Dvě kravičky najednou. Tu chci. Tu chci taky. Tu taky. Tu chci taky. Tu chci taky. Na 3 rány dám. Zadu. Ne, zadu. Boku. To bude šunky tě. Tamhle je kravička, kterou si vezmu. Je zadara, to by si ji nevzal. Tam první, jo. Ach jo. Já mám žlutou. To je taky pěkná barva. Jo, hop. No. Takže jsem trefila růžovou. Go. O fakt? Si ze mě děláte srandu. Ach, normálně bude střílem. Ty volo. Máče. Jako fakt. Já si s tím přístrojem nebavím. Jsem třetí. Dobrý, jsem třetí. Je trampolína. To bylo co? Bylo dobrý. Jsem chtěla ještě jedno. Já se o ty barvy prostě netrefím.
Bogo. Ty se bere jako zrba, ne? Žlutá. Já bych se radši šla po zelení, ale... Vydává žlutá 3. Jako... Nemůžu si myslím. Žlutá je prostě nej. Málo 3. Druhá, to je super, protože jsem byla poslední. Jsem druhá. Super. Tak tady budem barvy, kdyby házet na zem. Prostě nejsem dobrá ve vysvětlování. Já můžu tady jako cestičku. A tady to takhle zabočíme. A toto bude celý moje. Já to ještě rozšířím, to radši zadělám. Ne. Tak jo. Jsem druhá. Juhu, hostí. Tak, to je konec. No, tak dáme ještě jednu hru. Doufám, že se vám bude líbit. No se ještě jeden. To se dá dělat, no. Jdeme na ní. To je zase to jedíme ten. Tak pardon, ten. Dva. Dobrý. 3. Je tady Google. Vidíte? Nechal tady svoji stopu. Musí, dáme si placáka. Nikdo? Už má slepta. Tak jo. Šup. Žlutá. No, jde. Tenhle dvou zelených. A zase jsem poslední, jo. Pojď. Kde je prasečinky? No na protestů. Když dělej. Prasa. Ne, nechoď růžový. Že je to tvoje oblíbená barva. Nebo tam. Dobře. Nemůžu pražit sebe. Skoro. Pojď sem. Pojď dovnitř. Dělej. To jako fakt. Ne. Jo!
Započítám mi to? Nezapočítám. To je 2. Tak a pojedeme. Jedeme! A s tím máma. Mirk 96. Jedeme! Jedeme bomby, jedeme bomby. Co je? Ty vogo, mě natlačil, to je hajdu. To je hajdu papír. Já jsem na toto úplně levá. No a teď mi to jde. To je fakt jako... No. No. Tupík, tupík. Tak hoši. Pěkně tak. Tože. To je co za čítra? Jako, jak? Nezva. Tak budem koukat, jak jim to jde. Hošku. Hošici si jde docela vedou dobře. Ach jo, bezpeč. No, já si vylezu tady nahoru. Mám se na ně koukat. Koukneme se pořádně nahoru. A nic tu není. To je to překvapení, nic tu není. To je překvapení a nepřekvapení. Jo, vyhrám nějaké VIP. Co VIP? Máš divný skin, ale nevadí. A máme zase barvičky, zuchu. Jdeme tušíš, barvňáčku. Oni. Ty bobo, já to vidím, já vyhraju. Jo, vyhraju. Tak, teď jsem skončila. Mám docela velký prostor. Já jsem druhá, víš? Mám docela velký prostor. A zase trampolína. Tak jo, jdeme na to. Ještě se trampolína. Já jsem druhá. To je super. A zase jsem zabije zvířátka. Já tam je tak vidíte. Divně. Bravo.
Ty taky chcípneš. Říkám ti, že chci. Neš. Nic zabilo? Ne. Běhá tady furt do kolečka. Kdy trefím. Kdo by ji nebral? Mě tam někdo by ji nebral. Já bych ji bral. Hnedka. Máme si zase kravičku. Máme nějaký lák krásný. Můžu si nám zase další ovečku. Ovečku. Kravičku. Jo. Že jsem poslední. Jsem první, juhu. A jdem zase na Batmany. Jo, to stývalo malo se ani ne. Prosím, jedno. Tady budu klikat kolem sebe všude. To něco trefím. Možná. Jsem 3/4. Nevím. Takže to je zase propadávačka. To vždycky vyhraju. Aspoň do třetice. Třetice všeho dobrýho. Doufám. Do třetice všeho dobrého. Všude se má červená. To je blbý. Takže jsem byla 4. Jo, asi 4. No, zase ty barvy. Já se do toho netrefím, jako fakt. Jako fakt. O, konečně. Tref se do toho. O. Ne, tref se. Ne, na mojí. Jo. Ona tady není fialová. Vyhrál ten VIP. Všem good game. Tak jo, tohle je konec videa. Doufám, že se ti tohle video líbilo. Ohodnoťte lajkem či komentářem odběrem. A já se s tebou loučím a čau čau.